Ahoj, já vás zdravím u dalšího dílu této série, kdy hrajeme hru Resident Evil Village, což let's play. Tentokrát už je to, já nevím, 16. díl asi. Půjdeme rovno na to, nakonec včera jsem jenom, nebo když jsem udělal to video, tak jsem 2 minutky chodil po té lokaci a nemohl jsem najít, jsem se nevím prostě co dělat, no tak uvidíme, no. Ale něco s tím filmem, protože na co jiného by to tam bylo, že? Tak snad na to přijdeme teď. No. A jsme tady. Já začínám fakt nesnášet tady tohleto. Ty vole, nejde to fakt otevřít nějak. Se napiju. Jinak dneska jsem byl v kině na tým Venomovi dvojce. A tak jako dobrý, nebylo to úplně špatný. Nic extra, ale nebylo to tak špatný. Srandovní, hodně velká komedie. Mně se zdálo, že ten režisér, který nahrával toho Venoma, že neví, jestli to dělat pro mladší publikum nebo pro starší, fakt nevím. Ale tak jako nebylo to špatné. Podívám se. Akorát to mohlo být další. Trvalo to hodina a půl, no. Tam moc za tu dobu neuděláte. Nějaký nůžky na přestřižení těch obalů by se hodily. Pusně tam, já tam chci jít se podívat, ježmarja. No, teď se nedostal ani tam, ty pole. Tak to je konečná. Místnosti jeho, no to je jaká počkat. Jo, co mám dělat teď, ty vole. Tak zkusím dát na to první místo. Ty vole, to je zhadanka. Jak to mám udělat jako? Podle čeho to jde? Ta, jak jsem to udělal, ne? První byl. Prsté. No a pak. Kde bylo první, jakože doma třeba, já nevím. Šmara, tak to je, tak tohle budu dělat, tyto nekrý. Není tady nějaká nápověda? Říkáte sobě, já mám ten papír. 5 a to je 1, 2, 3, tak to by mohla být nápověda. V celém světě. Ona má ráda Fairy Tail, co to je kurva? To je Fairy Tail. To je anime, Fairy Tail. A to bude asi
nějaká rada. Důležitá věc. Svatý dar od Bob Grant mám babičky. Je ta nová láska, i ta nová láska ke mně. I ten směr, to bude nápověda. Ach jo, tak co je nejdůležitější? Čeká si, musím nejdůležitější přítel. Co je fairy teda? Kurva. Tak nechám to na první místě tady tohle. Ještě si byla trojka. Ale... Tak to by a čtvrka, ať tady nemusím zase dáre pod babičky. Tak to by mohlo být ten točící stroj, ne? Love, no, tak to by mohlo být ten prsten. Rychle než toho zapomenu. Co byla čtvrka? To byl ten dárek od babičky, že? A ten dárek pro ten byla pětka. Co je fairy tale? Kurva, co to je? V češtině fairy tale. Důležitá věc. Tak nechám to. Ty vole. Ty vole. Bomba. Bože, díky. Tak jsem to tentokrát musel vypínat. Kolíbka. To je strašidelný. Celá kapty, vole. Nemám zbraní, takže... Ty vole, to je... Ježmarja, jsem to, na to přišel. No, prostě ta nápověda je asi důležitá. Tohle bych fakt nezjistil sám. Jinušky, no, konečně. Nůžky. Aha, to je u vás. No, tak to nůžky. Tak to se hodí. Jo. Ty vole, super. To má se srkl. Já to nebudu zvedat. Co bojí? Se napiju aspoň. Mia? I didn't want to lose you again. I didn't want to destroy this family. Mia, what are you talking about? I love you both so much. And I miss you, Kala. I have to do it. Oh, God. That's good. No. Já se omlouvám, že to třeba tak trvá, ale já prostě ty hádenky mám rád, ale některé ty hádenky jsou... Aha, počkej, tady jsem nebyl. Aha, já jsem myslel, že jsem se dostal zpátky na tu chodbu. Aha.
No, tak tady se nedostanu. Ale já jsem po mě zapomněl. No, já jsem chtěl říct, že se omlouvám, ale já prostě... Již mrdce to bylo. Ty hadenky mám ráda. Ale... No, to jsem potřeboval trošky. Co tam bude? Aha, jo, tohleto, já si myslím, že to bude právě. No, co mi řekneš? Ta je nesmrtelná, ta je prostě... Šile. Tak, to... Medailon. Jo, ten Medailon byl... Ty vole, samý úplný. Aspoň, že ten Midero nemusím otáčet. Je. No, tyhle tady tma. Tam bych nevlezl. Dopravy. Kopka. Ty vole, to je úplně strašidelný. Nečerný. Víš, to bylo na tým filmu, ne? Kulípka. Ježimre. Jsem tu nepostrné. Jak kruh, že? Já ještě stluhujem, já mám tady Netflix spuštěný. Radši to nejde moc slyšet, že v minulým videu a i před minulým jsem viděl, že to jde slyšet. Klíč jsem zase... Jo, to bude určitě o toho výtahu, si myslím. Že tam mi klíč chybí, ano. Tady je zase odpadný. Mada, co to bylo? To jde z vrchu nebo z druhu? Vždycky pláč, to je strašitelný. Pryč, rychle pryč. Teď jsem nebyl, ne? Nebo byl, a to je tma nějaká. To je jiný plenka už. Ty vole. Ty vole, co se to děje? Ne, nechvěl, prosím tě.
Dobře. Tak nic. Tak jsem umřel. Dobře. Tak tam ne, evidentně. Tady bylo někde... Kde to bylo? Šimra. Se napiju.
Kam se mám podívat? No, ale... Ty nevím, kde to mám. Kde byla ta... Jo, vlastně jsme šli se. Možná to bude tady, jak jsme šli do toho. Co jsme tu vzali? Relief. Děsivý. Jo, tady to bylo. Vidíš to? Asi v kuchyni těžko. Pojistky. Ty vole! Oh!
Wait, Mark. No, tak se otevří, pičo. Otevří se, kudík šopa. No, no, pičo. Ty zbraně by mi mohl nikdo dát. Don't leave. I can't let you. You're still alive. If all my friends murder you. Tick-tock. Your life's alive. Wait. Try and find me. Yeah.
Tady seš, ty kurva. Stupid idiot! What are you doing to my cute friends? It's over. Mia, we'll make things right. What? Oh, it's a dash. I need to get out of this place. Gosh, it's not good. So that's who was behind all this? That makes two. Hrozný barák. Tak. To jsem nebyl, ne? Jsme s celou novou zbraň. Hmm.
se tady ještě podívám, když jsem tady. Ty tady jsem vlezl vlastně, ne? Tak, jsme tady. Does this look familiar to you? I've gotten some new stock. Bits and bobs? I see. No, nechám to zatím tak. Food is life. Tak jo. You let me know if you find anything else of value. Tady to asi končíme. Pak další video bude do další, otevřeme další branku. Tak jo.
tak jsme konečně se dostali z toho panenkovského baráku. Děsivýho. Tak jo, děkuju moc, že jsi mě slyšeli. A dejte odběr, like, zvoniček, budu rád samozřejmě. A příště zase vidíme. Čau, ahoj.